Tady je to dobrý, Fando. No, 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 mám to, dobrý, no. Jo. Tak, jo. No, snad to tady nějaký děti najdou. Hele, ségra, podívej, tam je nějaká knížka. Poklady z půdy. Kdysi dávno žili v souladu s přírodou moudří lidé a ti vymýšleli vynálezy, které uměly ovládat bouřky, prudké deště i divoký vítr. Nikdo neví proč, ale i když ty vynálezy fungovaly, jejich následovníci je přestali používat. Kdybyste je děti zase objevili, změnil by se tím svět. Počkej, ségra, já budu radši první. Tady by mohly být i vynálezy. Tak nic, jen hliněný kuličky. Slyšeli jste, kluci? Slyšeli. To je jenom hliněný. Tak kamaráde, hlína je jeden z nejlepších vynálezů přírody. A co jste tady vlastně hledali vy dva? Vynálezy. Kluci. To jim asi Fanda s Pepou podstrčili tu knížku. No, poklady z půdy, víte? Jo, takže vynálezy, jo? A co byste s nimi dělali, kdybyste je našli? Používali. Jo, s těma to půjde. Ne, nepůjde. Předchozí dětina se nabarvili a pomoc žádná. No tak, kluci, neblbněte. Teď je to asi 30 let, co jsme sem utekli přilepený na holinkách. Kolik myslíte, že ještě budeme mít šanci vrátit se zpátky na pole? Před čím jste utekli z pole? Větrná eroze, obří traktory, a taky nás splachovali prudké deště. Kluci, nemluvte o tom. Jediný, kdo tam venku ty hruze vzdorujou, jsou Fanda s Pepou. Hrdinové. A to Fandu jednou z pole málem ta větrná eroze odfoukla. Kom letíš, Fando? Seš celý? Jo, asi jo. Nebo jak je na kolech z pole vláčel ten obří traktor. Při tom prudkým přiváku sily z pole málem až na silnici. Myslíš, že nás ty děti půjdou hledat? Koukej, tamhle už jdou. Tak hele, kuličky nelhaly, hlíňáčci opravdu existují. Já. Hledali jste vynálezy na půdě? To my jsme půda. Já jsem Pepa a já Fanda. Ve vedlejším katastru mají několik vynálezů z půdy a my tady nic. Když nás tam ale donesete, tak vám je ukážeme. Tak, a jsme tady. Koukejte. Takhle nazbíráte na poli kamení a šup. A je z toho kamenná zítka. Bydlí v ní drobná zvířátka a na nás nefouká. Nebo tůně. Drobné vodní nádrže zadržující vodu v krajině. Nějaká malá, ne? No, tak si představ, že máš žízeň. Výborný vynález je taky svejl. Široký zatravněný příkop. Když hlína při dešti ujede z pole, zastaví se v něm. Takhle je potřeba do krajiny vrátit další vynálezy. Jsou totiž pro půdu cennější než poklad. Například polní cesty, keře na okraji polí, odborně větrolamy, stromy na polích, takový slunečník a bydýlko pro ptáky, nebo meze a zatravněné údolnice. Ty děti se zdály docela dobrý, ne? Mohli by nám pomoct. Jim třeba dojde, že sami to nezvládneme. Zvlášť když nemáme ani ruce. Aspoň jeden vynález by to tady sneslo.
Klidně 2, Pepo. Vždyť to tu vypadá jak na poušti.